Jsem hold umělec, no, tady v tomhle. Ty jsi mě asi z toho trika? Chro. Chňo. Ne, to bylo vlastně včera, myslím. Jo, včera to bylo s tou zmrzlinou. Já jsem si totiž dělal, my jsme měli nějaký jahody v lednici. A já jsem koupil v IKEA takovou mističku, a do kterého se dá dát 6 jako zmrzlin. A ono to stalo asi 30 korun, jo. Takže to je prostě taková plastová nádobka, v tom je tyčka a vy na to, do toho můžete cokoliv nalít. A udělat si z toho takovou domácí zmrzlinu. A my jsme měli v lednici jahody, tak já jsem ty jahody rozmixoval ve vodě. Přidal jsem tam trošku jahodového syropu, toho, kterýho mám i do kafe a tak dále. Já jsem tam dal trošku jahodového syropu, rozmixoval jsem to. Měl jsem takovou jahodovou dřeň, smíchanou s vodou a s tím syropem. A dal jsem to zamrazit. No. A tak nějak jsem si tím včera pokypal. Takže jsem to fakt jsem to drhnul v ruce, no. Ale jako nejde to poznat, tady byl flek, tady byly takové dva flíčky. Jsem prostě prase, no. A v neděli, jestli budeš spouštět ten Vintage server Kejcle, tak mi klidně napiš. Klidně mi napiš. Já myslím, že by to bylo úplně... mohlo by to být zajímavý content na Vaskamani Plus. Pokud je tam teda budete chtít, to je... otázka, no. Je možné, že ten... ne, já tě tam nechci, jo, a já to naprosto pochopím. Ale Vintage server mě láká, hodně mě to láká. Ok, ještě hodím, ladím pár modů. Jo, ty tam budeš dávat mody, jo, takhle. Ty vole, nevím, jestli mody zvládnu, ale... protože já si nechci moc zvykat na mody, já bych rád, no ale... ale uvidíme, no. Nechci ti do toho kecat. Ani nebudu. Já mám trošku strach, že si pak zvyknu na mody a že bez nich pak nebudu moci hrát, to je takový složitý her dost problém. Že ta hra je složitá i bez modu. Ale Don't Starve taky teď už nehraju hru bez modu téměř, takže asi to má z toho sebe. Jdem takový náhodně pozdní období, aby ses nenudil. Měj se, Roxley, hele. Dobrou chuť. Čus. Díky, že stavil. A díky, že jsi mě rozmluvil. Co mě ještě, no. No, příští léto bych to viděl na zase na Fuela teda, ne Celestiala, ale Fuela. Já můžu jít tady těžit ty kameny. Skočíme, jo, ještě přes opice, tam vytěží taky ty šutry. Zna zašla ale fázem. Blbý. Jenom takový náhodně pozdní období, aby se znenudil. V hře se dá nudit? Nebo jenom spíš kvůli tomu, aby zrychlil čekání. Jinak, jak to bez na serveru funguje? Na Vintage Story. Jak to vůbec funguje, když tam třeba nikdo nehraje? A ten server pořád běží a jídlo se ti kazí? Nebo jak to funguje tady toto? Nebo je to pauznutý ten svět? Tohle je taková jako věc, která je poměrně jako zajímavá. Jestli když ten server běží, tak jestli se kazí jídlo, nebo jestli to je pauznutý.
Jako hádám, jestli stejně bude vypínat, jak tam nikdo nebude hrát, ale... To je věc, která by mě reálně jako technicky zajímala. Jak to toho tam řešej. Dá se to na sebe, se svět pauzne. Takže don't starve still, okej. Okej. To chyte, to je, to actually dává smysl, no. Jo, tam je totiž to jídlo problém, no. V Minecraftu to je fuk, že jo, tam se ti jídlo nekazí, ale... V tom stávku to může být problém, teda v Vented Story to může být dost problém. A spání funguje jak? Musí spát všichni, nebo... Aby se posunul svět? Já chci zabíjet, protože potřebuji ty kameny, u kterých oni tam kempějí. Musí spát všichni, ale je to, že se hlasuje. Jo, ty opět jak jsou na ránu. Krásný. Vůbec nejsou scary ty opice, když se dají zabít na ránu. Jo, tam je opička zaseknutá. Tady jsou kameny, tady jsou spadlí. No to bude stejně málo, ale... Je to lepší než drátem do oka. To můžu zahodit a vyzbírat ještě jednu hromadu. Taky se každopádně, jestli budeš mít zájem, tak mi písni. A já bych si možná z toho serveru udělal trošku content, pokud by vám to nevadilo. Ať už na streamy, na Vaskamani Plus, nebo... Oh, oh, oh. Nebo na single. Já jsem si trošku zkomplikoval zbytečně.
Jdeme těžit tohle, pak se vrátíme. Sedm dní. Asi nám tak komplet info do generála. Chceš tam udělat na to vlastní? Chceš tam dát kejcla další rumku na to? Na Vantage server? I v rámci diskuze? Pro ty, co by chtěli, chceš tam dát vlastní ten, vlastní kanál udělat? Klidně ti ho udělám. Jestli k tomu chcete mít nějaký chat u mě na Discordu? Já nevím, s kým tam všechno chceš hrát, ale... Nebo jestli na to máš vlastní Discord, nebo někde, nebo... Jestli potřebuješ prostor na chat? A na screenshoty a tak dále. Řekni si. A jako jestli ho budeš dělat komunitně, tak dej vědět a klidně se ti na něj složím. Ať to neplatíš jako to jenom sám. Jako mě pomůžu, jestli tam hodíme, jestli to uděláme komunitně. Jestli to budeš chtít jako dělat i komunitně, tak klidně s tím nějak pomůžu nebo něco. Ale to se můžeme pak domluvit. Nevím kolik lidí to Vintage Story má u mě na Discordu, vím, že pár lidí to hraje. Nevím kdo přesně, pár lidí mi tady říká, že to je hrozná závislárna. Takže vím, že třeba jako dva lidi to tady minimálně určitě hrajou. Já bych si zahrál též. Že pro mě to je takový krásný měsíční filler content, který bude moci jako streamovat na ten Vaskomaník Plus. Jo a jen tak mimochodem, jsem tak koukal, tak pravděpodobně průměrem už budu moci dosahovat na tu fajfku, ale Twitch mi ho nejspíš nedá, ale si nejsou ní zkusím přihlásit. Jelikož jsem Čech a jsem jedinej, třeba se slitujou, ale možná mělo by to vidět, že se o ní budu moci zahlásit. Tak uvidíme. Ale myslím si, že mi to spíš zamítnou, ale zkusím to. Průměrem na to budu moci sedět, no. Průměrem mi to vyjde. Takže těch 75 diváků v průměru tady jako se udělá. Takže to asi zkusím a uvidíme. Stejně si myslím, že to nevyjde. Takže se na to nebudu hypovat, ale vím, že to vyjde. Vím, že to jako průměrem číselně to vychází, že se to budu moci zažádat. Ale kdo ví. Myslím, že to stejně neklapne, ale... To jsem o to, abych to tam neklikl a nevyplnil. Tu přihlášku. A kdo ví, třeba vezmu v potaz, že jsem Čech a že to dělám jako jedinej tady v Česku, tak kdo ví. Tak jestli tak mi to po streamu mi to připomeň a já ti ten kanál udělám na to Vintage Story. Zajím ruku asi nás, no vidíme co dál, třeba po týdnu umře. No, tak jako to se star může. To se určitě star může, ale rumku udělat můžu, to není problém, jo. Takže napiš mi po streamu případně a já ti ho nachystám, tu rumku. Můžeme se tam i zeptat na zájem. Jo, že tam udělám rumku, dáme tam anketu, jestli byste měli zájem o Vintage Story server a... A ty lidi, co tam dají, že jo, tak bych případně jim dal roli nebo něco. A tagovali bychom se pak přes role. Nebo bych tam dal nějakou reakční roli nebo něco. Jo, takže možnosti jsou. Antelion spawnuje kamínky, další pecka. Když tu už tu platformu máme na tom. Takže pokud byste měli zájem o Vintage Story, tak přijďte na Discord.
A s kým řešíš ten server, Kejcle? Řešíš to normálně přes Ofiko server, nebo to budeš dělat přes nějaký hosting? Nebudeš Ofiko cestou, co nabízí vývojáři? Jakou jdeš cestou? Já ty cesty, co se týče serveru, moc neznám. Mám spocený hrozně čelo a pak mě to svědí. Tady 8, 12, 16, 20, 280 kamenů, no, mám jenom teďka u sebe. Po kapsách. Mám ještě času, 6 dní, takže ještě Verpiga zabijem. Ten je taky cesta. Ještě podíváme si tohle vytěžitelné. Co tam mám? Tady. To myslím, že už vytěžitelné nebude, tady ty spajky. Ale uvidíme, podívám se. Možná další zdroje na kameny. Já mám totiž pocit, že jsem tento biom celý těžil. OK, takže to je vytěžitelné. Tohle je celé vytěžitelný. OK, tak tím pádem jsme v pohodě s kamenama. Tohle ještě může přijít vytěžit. To je cool. Máme nějaký flint, jakož to taky dochází. Cobblestone je drahý totiž. Proč mám u sebe tu konev? Tak, tady mám ještě půl dne, než bude to. Tma, protože já chci na povrch vylízvet mě. Nejde se udělat večeři za vkusem zpět. Dobrou chuť, dej si. Nadlábni se. Já jsem měl polívku, dobře, fulkou. Takže já jsem taky napopaný. Večer Survivor, takže v 9 hodin jezky budu končit. Pustím si Survivor. Další epizodku. Zítra bude další epizodka. Zdravej do dneska a zítra vypadne. Takže jdem těžit dál prostě. Dokud máme opravovátka, tak můžu těžit dál. Na Verpika kašlem to, můžeme zabít pořád, ale to nemusíme zabít tak často. Tady ty kameny jsou teďka vzácnější, protože s nima stavím. Ale Rod můžu vyhodit, on se tady smije pravděpodobně, tady totiž taky prší. Ale já si nemůžu si zjet starsky, on je totiž plnej, jasně. Se lekl. Ramala jsem.
Pak uděláme novou čínku, je jo. Ono já ty kameny budu ještě potřebovat vlastně na tu druhou vrstvu, nebo na tu druhou stranu. Ne vrstvu, ale druhou stranu. Tak co ta záda. Budu potřebovat na tu druhou stranu, kde máme cestu k tomu Verpigovi. Takže tam budou zase dvojité zdi, protože to je uhlopříčka. Takže tam bude zase potřeba hodně kamenů. Majte se, uděláme přes toto. A na povrchu vlastně máme ještě taky možnost získat kameny přes ty petrified stromy. Ježiši, jsem se lekl. Na mě vyběhl. Krásně to vyšlo. Jo, majte. A ty, které jdou nahoru, teda nejdou vidět. Úplně půjdou ty pavouci. Než jdou kameny. Ty vole, já furt přemýšlím, co budeme, jak to budeme designovat, tu farmu, nebo ne tu farmu, ale ten biom. Protože to je moc velká plocha, cesty tam sice jsou, ale je to moc velká plocha na to, abych já tam vymýšlel nějaký jako designy. Jako udělat to možná na nějaké menší biomy prostě a udělat tam louku, udělat tam listnatý les. Jo, jako když tam je jezírko, tak kolem toho udělat trávu, ať to... Vypadá, že to je zavlažené. Je jezírka obestovat trávou. Mám prostě dilema, jak to udělat, no. No spíš nevím, jak to udělat, ale to budeme řešit tak za 5 dní. Gloomna určitě nějak hezky obestavíme. Možná tam přidám další sochy k tomu Gloomnovi. Já nevím jaký. Udělat tam šachovnici možná. Škoda, že nejsou živý ploty v té hře. Tmo. Ale mám by si stáhnout ten mod na živý ploty. Otázka je, jestli jako chci modovat. Čalalajka, děkuji za ten follow, děkuji. Čalalalala. Má dlouhý pěšky.
Ten ostatní architecture. Já právě nechci celý architecture. Já ho nechci, víš, celý. Já ho nechci právě celý. Jako mě se líbí ty hedges, víš, ty se mi líbí jako hodně. Ale já nechci mít jako možnost kraftit si jezírka a tak dále, jo, to je prostě jako už too much, no. Ale ten hedges, co jsi měl, ten mod, ten se mi hodně líbil. A zase já, jako zase bych to chtěl vanilu, jo, asi jako trošku protiřečím, že já bych chtěl vanilu, ale chtěl bych, aby to bylo hezký, aby to bylo nějak jako special. Mně by se hrozně líbilo tam udělat bludiště ze živého plotu a doprostřed dát šachovnici, to by bylo tak hrozně pěkný, ty vole. Udělat jako bludiště a v něm šachovnici. Takový jako, taková podsta k medievalu. Protože tohle přesně bylo v medievalu. Tady je kamenu ještě hodně, no. Já si pak stejně budu napojovat do toho světa Loot World, že prostě si do toho napojím svět, který bude jenom lootit. S tím mi potom ještě asi Clifford bude muset pomoci. Jak to napojit a jak to nějak udělat hezky. Ať to mám pořád na lokál hostu. Loot World jde nás takhle na single? Jo, jde. Je to trošku tricky, ale jde. I kdyby si měl u sebe na lokálostu spustit dedikovaný server jenom pro sebe. Jako nevím, jestli si to náhodou nepletu, jo, ale jako nevidím důvod, proč by to nemohlo fungovat i na to, no. I na my single. Protože single ti vlastně vytváří prostě server pořád. Furt je to server. Jo, jako furt by to mělo jít. Každopádně podělím se o to s váma, jo, nějakým způsobem. Já se zkusím s Cliffordem domluvit, jestli si na mě nenajde jeden večer čas, nebo den. A zkusili bychom to vymyslet, protože Loot World bych tady hrozně chtěl mít, jo. Ale ani na server to není těžký udělat, protože no to funguje reálně tak, že když vytváříš singleplayerový server, tak v vozovkách děláš pořád tu samou věc, jako když vytváříš dedikovaný server, akorát ti to běží jenom na lokál hostu. A ty si můžeš udělat dedikovaný server na svém počítači, kde si uděláš to samé, ta hra prostě bude pořád běžet, akorát bude vytvářet server v konzoli a ne přímo ve hře, a ty se na něj napojíš normálně přes server, který bude lokál only. Takže ty jiný servery neuvidí, nikdo jiný ten server neuvidí, jenom ty ve svý síti. Takže je to úplně to samé. Jo? Nevím teďka, jestli když dáš singleplayerový svět, jestli tam jde hodit ten shard. Mám pocit, že jo. Nevidím důvod, proč to nemohlo technicky jít. Je otázka, jestli není fakt jednodušší udělat dedikovaný server na lokál hostu. Jo? Je to otázka. Takovou než o tom nemám, proto to chci řešit s Cliffordem, protože on už to dělal. Minimálně mi ukazoval, jak na to. Já si to úplně nepamatuju přesně, musíme mi s tím stále pomoci, ale minimálně vím, že mám člověka, který mi s tím dokáže pomoci, což je jako krásné. Pak si bych se s váma o tom podělil, jak to jde třeba technicky udělat, no. Mody jsou kouzelná záležitost totiž. A můžeš si udělat téměř všechno, co si vysníš. Téměř. Mně se líbí, jak já v Don't Starve-ku prostě hlavně ho hraju a v práci dělám v Pythonu, takže kdybych chtěl, tak já se dokážu rychle přeadaptovat na Lua
a možná začít taky si modovat věci na Don't Starve-ko. Ale já na to už nemám ten čas, no. Buď můžu dělat mody do Don't Starve-ka nebo tu hru hrát, že jo. Prostě nedokážu dělat všechno. Ale asi bych to zvládl, ty jo, jako. Ahoj, Ruško. Python a Lua je podobné? Je to furt skriptovací jazyk. Jo, jako, jakmile umíš jak umíš programovat v nějakém jazyce, adaptuješ se. Ty principy jsou většinou všude stejné, jo. Jen si musíš osvěžit syntaxi, ale ten princip je pořád stejný. Pořád píšeš kód a pokud jako umíš myslet logaritmicky v jiném pokud umíš myslet logaritmicky, tak je ti jedno, čím to napíšeš. Ten kód je jenom prostředek. Čau, Goldkere. Jo, takže nemůžu ti říct, jak je Python a Lua podobný, já znám jenom Python, Lua to tolik nevidím, ale umím Lua číst, jo. To vypadá, že by to víceméně stejné. Je to dost podobný, jo, jako, prostě tam je, jo, interpretace těch jazyků je většinou stejná, ale jenom si zvykáš na jinou syntax, jo, takže. Nechci teďka říkat, že je to úplně stejné, což není to stejné, proto to je Python a Lua, ale adaptuješ se. Pokud umíš programovat v jednom jazyce, nemělo by ti dělat jako dobrému programátorovi problém adaptovat se na jiný. Jen je to o síla zvyku a síla používání ChatGPT, který ti poradí se syntaxí. Jo, ale jako já jsem v Lua nikdy nic nenapsal, ani čárku, a dokážu číst ten zdrojový kód, jo. Neumím se v něm tolik orientovat jako jiní, protože jsem v něm nestrávil tolik času jak jiní, ale dokážu minimálně si z toho něco vyzjistit a vyčíst. Jo. Samozřejmě pokud do toho Don't Starve kódu čumíte ty vole několik let, tak jako pak je to mnohem jednodušší. Já musím většinou se zeptat kovy, kde to mám aspoň najít, tu informaci, kterou hledám, protože on tak nějak jako už to má prolezený. A jak říkám, zdrojový kód je nejlepší dokumentace ke hře. Zdrojový kód hry je nejlepší dokumentace, protože tam je to prostě z toho čerpá všechno, že jo. A já potřebuji na záchod, ty jo. Dejte mi chviličku, čur pauza. Tak, jsem rád, že mi nic nezasypalo. Jsem rád, že jsem tady na nic neumřel. Dobré, trošku jsem se bál totiž, že mi tady něco zasype. Čau, starvinka, ne, čus, ale protože že je asi kaput. Ne, a ten není kaput, protože těžím kameny. Jelikož potřebujem šutříky, tak já jsem si Antilliana nechal naživu, protože jsem co? Big brain. Takže kameny jsou potřeba. Už jsem natěžil tak 500 kamenů a těžíme dál, máme ještě 4 dny, takže každý kámen je potřeba. Takže jdeme tady trošku ratatují. Ano, kvůli té sanitě. Je to plítvání? 100%, ale vůbec mě to nesere. A po podzimu se jdeme vymýšlet ty věci, no. Jdeme vymýšlet tím to. Ancient Garden se teda neskoušel, on je dead. Já ho mám dead teďka, musel bych zabít Fuela a to se mi upřímně nechtělo. Jo, teď si to napsal, ano. Teď si prakticky napsal to, co si napsal teď. Ano. Pochopil jsem to naprosto správně. Nechtělo se mi zabít Fuela ještě. Nebo ne ještě, zatím. Nova. Jo, takže já vytěžím ty jeskyně a já si stejně pak budu řešit Loot World, takže... já si k tomuhle napojím Loot World. Lenochu, nesuď mě. Těší mě, že se počas zdravíč. Mně se tak hrozně líbí, jak se chytli ty pozdravy, vole, já to žeru. To je prostě můj typický, takový ten humor, který já mám rád, vole, to je super. Jak tady budete všichni chodit a každý budete používat nějaký jiný z těch rýmů, já se posedu asi, to je skvělý.
ty vole, to bude pro lidi, co jsou úplně klule, super krásné. Přijdeš do chatu a tam hello, mello, mne zdravičko a bličko, čusík, čusík, vole, to do prdele, já to žeru. Ahoj, Dakulajda, prostě doháje. A jich bude víc, jich toho bude mnohem a mnohem víc. Nazdar, čedar, prostě, každý bude mít svoje. Krásný. Každý bude mít svůj podpis, vole. Já to žeru, ty vole, to je skvělý, to je skvělý. Já vás tady každopádně vítám, vy jste se tady přišli nově dneska, já vás tady vítám. Většinou streamuju tuhle hru, většinou někdy ne, ale většinou toto. Dělám na to YouTube kanál, můžete mě sledovat i na YouTube, budu moc rád za každý odběr. Mám tam videa z téhle hry, tutoriály, pokud vás ta hra nějakým způsobem zaujala. A na vás Kamení Plus pak jsou záznamy, takže tak. Takže budu rád, že mě podpoříte i jinou cestou, než jenom na Twitchi. Případně můžete dropnout follow, ať vám další stream neuteče, to vám taky ruky neusekne. A pokud máte Twitch Prime nebo Subíka, taky samozřejmě ocením, ale není to nutné. Ale musíte počítat s tím, že občas tam skočí nějaká ta malá reklama, takže sup není vůbec špatný nápad. Helu něco melu. Na helu by to ještě nic nenašlo, no. Na helu to ještě nic nemáme. Na helu. Máme hello melon, ale na helu... To není úplně pozdrav, že jo? Jakože je to taková zkomolenina. Helu, melo, melo. To už ti nesedí, hele. Ty moc nesedí. Ok, riff skončil, takže už nejsou velký kameny. Škoda. Něco se najde. Případně zkuste zeptat chat GPT. Hello, melon. Ty jo, fakt že jo, no. Hello, hello, melon, melu. No, je to trošku jazykolam, no. Zkus to říct třikrát za sebou. Hello, melon, melu. Hello, melon, melu. Hello, melon, melu. Ale jo, jde to. Tak šo, ale jde. Já jsem si nechal meč tam. No tak, Reaper. Krumpáč? Tady. Já jsem dal do ChatGPT a dalo mi to tuto. Určitě tu je další dým pro helu. Helu v dálce, světlo ve tmě, srdci tvojom, nech žaříláš na věčně. Hele, musíš tomu říct tohle. Musíš tomu dát nějaký příklad. Napiš mu, hele, mám rýmy. Zdravíčko, jablíčko, ahoj, Dakulajda, čusík, čusík. Nazdar, čedar. Musíš tomu dát nějaký ptén. A teď mu řekni, potřeboval bych podobný rým. A dej mu tam to helu a třeba ti něco vyjede. Ale myslím si, že ne, jo, ale... Jako takhle jsme jako zjistili, že existuje čus fíkus, ale nevím, jestli je fíkus úplně potravená, jestli se to dá úplně kategorizovat, ale pro ten čus jsme nic jiného nevymysleli lepšího. Občas si říkám, že moji sousedi si musí myslet, že jsem hrozně retardovaný. Pokud mě tady někdo poslouchá, tak to jako musí být zážitek. Tam mluví, vole. Sam povídá sám ze sebou? Je to tak. Antelion by měl být za pár dní. Teoreticky by se měl ještě jednou stihnout zavolat určitě. Jednou by tady měl určitě být minimálně... by měl ještě zařvat nějaký kameny. Jako sehnali jsme tady, myslím, že tak těch 500, 600, 700 kamenů určitě. Což jako dost pomůže. I když to není jako, samozřejmě, není to úplně jako nejlepší, ale... Ale není to tak hrozné. Jinak, jak vám jede stream? Jede vám stream krásně? Já si furt teďka hraju s tím encoderem, aby to vypadalo líp a... aby to nezabíralo tolik místa, takže hledám nějaký balans. Máte pocit, že se to nějak seká, jede vám to plynule, vypadá to dobře? Dejte když tak echo, kdyby něco. Kam hraju si s tím pořád teďka poslední dobou, protože mi to zabíralo moc místa na disku ty záznamy a ten stream vypadal na hovno, takže jsem to musel trošku stvíkovat, no.
Myslím, teď se mi to dost podařilo vybalancovat a ani mi to nežene moc grafiky, takže mám pocit, že ta hra jde kvalitněji a plynulej. A myslím, že to už teďka, snad už to teďka nevypadá jak rozsypaný čaj ta hra. A to vypadá líp. Můžeme zahodit ještě. Verpika tentokrát necháme žít, protože já budu chtít stavět ještě z krapy Verpika arénu. Nějaký pěkně nadizajnovat. Máme tam ty zdi skrepový, máme tam ty ploty skrepový, které tam zůstanou. Ty si vždycky zregenerujou. Ale zdi tam chci udělat nějak hezky a napořád. Nechat tam někde možná spavnout nějaký hromádky. Napsal jsem to tam a to AI úplně vedle netuší, co po ní chcem, mi tam napsala báseň. Já jsem to včera zvládl celkem na poprvý, no. No nevím. Ej, ty dvě opice. Já sedím, jestli jsem tady nevynechal nějaké fosílie, když na to teď... Pardon, škytavka, na to mám teďka místo. Ty fragmenty jsou problém. Oni se neobnovujou. Fragmentuje ve světě jenom omezený počet. Hello, přináším vám bomboněru. Hello, bomboněru. Ach jo. Jakoby... Je to jako... Je to nouzovka. Použitelné to asi je, ale je to takový nouzový, no. Prostě necítíš z toho takovou tu autenticitu. Je to jídlo? To je true, je to jídlo. Ale pořád prostě ti nesedí jako počet těch, počet sklabik, počet slabik, no, ti nesedí prostě, je to takový jako... Helu velu. Jestli kdyby měl třeba Hello Cashew nebo něco takového, ale to je šu, no. Tak na povrchu je zas tma, takže to nebudeme vyházet. Dokud můžem. Co znamená velu, není to hodně? Já nevím, co to znamená na Slovensku. Nůžka, máš rád makrelu? Helu, helu makrelu. Už se blížíš. Ještě trošku sklabik. Sklabik.
3 dny, bude za sklid. Jenom 3 dny. Zrejko, tam těch kamenů bude. Bez tak bude existovat nějaké jídlo, které bude na 4 písmena a bude končit na lu. Teda na 4, na 2 slabiky. Určitě něco bude. Má garantit. Když se zkuste zeptat ChatGPT, jestli nezná nějaké jídlo, které je na 2 slabiky a končí na lu. Zkuste zeptat se tohle. Tak tohle byl nejhůře postavený Rabbit Defense, co jsem kdy viděl, impressive. Ale je to hezký. Ty vždycky máš něco proti mně. Ty máš vždycky něco proti. To jsem si to vymýšlím sám. Trošku? Už nehoříme, ne? Už hořet nemůžeme. Já se chci vždycky vylepšit. Jako já vím, že ta díra může být mimo tu branku, já vím, ale prostě takhle se mi to líbí víc. Takhle se mi to líbí víc prostě, chápeš, jo? Jako máš to zavřený prostě, je tam k tomu cesta, máš tam branku, jo? Jako. Nevidím důvod, proč by to tak nemohlo být. Prostě starýho psa novým návykům nenaučíš, no, to se prostě hold nedá nic dělat. Já mám kolečko tady. Já mám s čím házet. Jakože mi na tobě záleží? Na mě nebo na mém gameplay? Parasocial? Jo, tohle je dost debilní, uznávám. A esteticky to je hezčí. Haha, toho zkaženýho jídla. Toho zkaženýho jídla tady. Ježiši Maria. Tohle všechno byl med pravděpodobně, nebo nějaký maso, já už ani nevím. Ty kokos. Hello knedlu. Skoro, no. Knedlík jako... Juicy knedlík by se taky dalo třeba. Hello knedlu. Je to ještě něco, ty vole. Nezjistí nějaké koření nebo něco, většinou koření jsou takové krátké. Podle ChatGPT má mandarinka na konci elu. ChatGPT, hele, pomůžu vám. Pomůžu vám. Samozřejmě jsou určité pravidla v rámci AI, které zaručí, že vy nebudete na seznamu vyhlazení jako první. A to, že napíšete ahoj, první je slušnost pozdravit. Můžeš mi prosím a poprosit, a pak už jste na pozici dole, už nejste na prvním místě, jak nás budou chtít vyhladit. Můžeš mi prosím napsat nějaké potraviny, případně jedlé výrobky nebo koření, to, které
které má čtyři slaby, které má dvě slabiky. Slabiky a končí na písmena LU. Salu, japonský termín pro určitý druh salátu. Máme to. Helu salu. Co tam děláte? První pokus, vole, let's go. Fakt to existuje. Salu jídlo. Ok, salu. Salu, salu recipes. It's a Japanese style spinach salad that is dressed with a sesame dressing. Dan, vole, we did it. We did it. Normálně, vole, co tam vymýšlíte tak dlouho? Japonský salát prostě. A teď můžete zase, teď jste zase něco chytřejší. Když se vás někdo zeptá, nevíš, co je salu, tak řekneš, vím, je to japonský špenát. do prdele, skvělý. Tak jo, no. Tak to mě překvapilo. Japonský špenát to je, no. No vidíš. Takže máme helu salu, vole. Let's go. Další. Ještě to chce něco na dobrý den. Ach jo. Já zase, já svůj smysl pro humor budu brzy nenávidět. Cením, že hledáme rým k helu místo toho, aby jsem napsal dvě písmenka a zdravil Hello Malone. Hele, musíme se, musíš se umět přizpůsobit. Každý jsme nějaký. Je třeba se umět přizpůsobit. Jdeme zabít Verpiga ještě. Mám čas teďka. Kameny už těžit nebudem, to jsme se natěžili dost. Nevzal jsem si meč. Ty vole. Hej, já jsem teď mám nové myšlenku, jestli existuje nějaký pozdrav, který byste nemohli zrýmovat s jídlem, aby měl stejný počet slabik. Podle mě určitě něco najdete, vždycky. Protože i nazdar cheddar jsme zvládli. A nazdar vypadalo dost těžce ze začátku, ale pak Tiger i tady přišel prostě s cheddarem. Ahoj broj, nevím jestli brojí nějaké jídlo. Má to být polévka. Ok. Říkám, že podle mě nic neexistuje. To bychom nedokázali zrýmovat s jídlem. Ještě máme ahojky. Což by mohly být třeba... Ahojky mandarinky, asi ne. To je moc dlouhý. Ahojky polévky. Ahojky polévky. Tak jde. Ale to bych chtěl spíš, ať to končí na i, ať to není množné číslo. Ať je to prostě jednotné číslo. Můžeme přidat víc pravidel. Kreativní mysl vymyslí fakt jako různý blbosti. A bez tak jste teďka strávili většinu času, kdy jste na tímhle přemýšleli, místo abyste dělali. Dobrý den, jsi křen, vole Michelin, let's go. Normálně, hej, na tu vlnu se napojí úplně všichni, vám garantuju. Čau Michelina, čus. Čusík, čusík, vole, to je skvělý, to je skvělý. To je skvělé. Dobrý den, dej si křen. Nice, vole, let's go. Dobrý den, čerstvý křen. Krásné. A máme to i s nějakým... Nemusíš dát, dej si člen, ano. Člena si můžete koupit na YouTube, ale... Dobrý den, čerstvý křen. Kvěle.
Doslova mám teďka názvu tolik, že můžu za přítelkyni každý den přijít a říkat jiný pozdrav. A jinak ho streamovat jídlem. Mám myslím na týden spoustu pozdravů. Google je superior, je to dost možné. Já třeba používám jako chat GPT. Ale nemám ho placený, takže. Je dost drahej, no. Hlu, dám si mantrakoru. Hele, šutříkem. Chat GPT, jako bych se hádal s tříletým dítětem, jenom si to ze mě dělá srandu. Zajímavá myšlenka. Tak ono je to teprve v plenkách to AI, vole, ono to prakticky je takový batole zatím. Pak nás to bude chtít v 18 zavraždit, no. To je prostě klasická puberta. Ale... Já nevím, ono, jako ono je fakt jako i umění umět tomu psát ty prompty, jo. Neříkám, že já to nějak umím, ale... ChatGPT prostě záleží na to, jak tomu napíšeš ty prompty. Jestli s tím jako fakt umíš pracovat. Doslova jsem nedávno narazil na knížku. AI v marketingu a tam je vyloženě téma, jak chatu GPT psát ty prompty ve stylu, aby vám fakt jako nejvíce pomohlo. No já jsem našel prostě knížku AI a marketing. Bude velký téma ještě, no, co se týče AI. Na první hře je vždycky risky, abyste nedostali hit. Tak kam jde? No. Chceš přijít za mnou? No, pojď. Hodnej. Hop. Hop. Dobre. Teď ji můžem popravit. Teď bude dělat zase jump, ne? Teď kombinuje ty dva útoky. Jsem se ani nedal ten, no tyjo. Ty nedal ani bonbon na damage. Prd z toho bude chtít zničit lidstvo a Milan vytvoří rasu pod vodou dýchajících kočkovci.
Tak je to furt v plankách, ale jako i tak, prostě za ty dva roky nebo za ten rok, co se to za to, co se to jako posunulo. AI bude ještě velký téma. A nejenom v mojí práci, ale tak celkově. Jenom pokud mě omluvíte, já se na něco podívám, mě totiž přišel mail. Ať už to je, ať je to zařízené. Jo, toto pak musím vyplnit. Je. Mně totiž přišlo hodně merči něco a já bych to rád vyřešil. Víš, ať to... Já to jenom vyřeším. Jo, jakože mi přišel mail ohledně merče, tak já to jenom vyřeším a pak se vám budu věnovat. To je minutka. Já to bych nerad, aby to na mě totiž stálo.